زعيم العظيم على دين مدفقر الشعب يقول اني حاكم كريم اي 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 ايوه لك تعرفون من هالشخص يا مدفقر لك وين الويد ولا لك وين الدخان ولا لك دخن دخن الكبير عظهم ركضهم مثل Takže zdarec lidi, já jsem Chenli a nyní se nacházíme ve hře Left 4 Dead 2. A chtěl bych vám ukázat vlastně, jak tady všechno vypadá, hratelnost vlastně a tak všechno. Zvuky mám nastavený, takže budu hrát single. No merci. Máme normální postava. Máme si Zoe. Zahájit hru. Takže tato hra je tak jako o zombíkách. O přežití, že vlastně musíte přežít, musíte se dostat jak kdyby na záchranou takovou sekci, kde vás vyzvedne buď obrněný auto, nějaký jeep, nějaký sporták, anebo vrtulník, vlak, prostě cokoliv, musíte prostě akorát vyhrát, dostat se na konec mise. Tak jako těžký to není pro ty, co to už někdy hráli, ale jako pro začátečníky, když si dají třeba tu snadnou, tak si myslím, že by to zvládli jak nic. Mám nějaký dobrý nastavení. We can take the subway tunnels to the hospital. There's a red line station not far from here. I hate subways. Jo, dobrý. Si říkám, no. Nějak to je Francis, Louis a Bill. To je kdyby kapitán vlastně celé naší skupiny. A tady máme prvního zombíka. Já se s tím nějak nemažu, to ještě nějak provočím. Asi jich nebojím. Jsou tu aj speciální zombíci. No je tu Chucky, Boomer, Splitter, Smoker, Tank, Hunter. A spousta dalších. Je na ten začátek je ta pistolka a tady to není tak složitý. Tam leze jich. Dalis. Nic tady není. Dalis. Ten už je dole, to je blázen. Vyjdem to. Oh, vič. A jdou zrovna zombíci. A charger. Au. A vidíte, tak na mě zautočil. To je takový zombík, který se proti vám rozběhne, chytí vás za nohy a mlátí s váma o zem. Pokud vás někdo nezachrání. Tato hra se dá hrát i přes multiplayer. Hunter. Dobrý. Boomer. Reloading. A už slyším smokera. Nikdy tady bude smoker. Reloading. Reloading. No, nevadí. Půjdem dál. Multiplayeru vlastně můžete hrát i za zombíky. Můžete hrát i normální kampaň. No, můžete hrát i mod přežití, že tam máte třeba dobu, kterou budete muset přežít. A dostáváte za to odměny. A tady je hodně právě těch modů a všeho. Je tu docela velká volnost. Co se týče toho, kam můžete jít. Ahoj.
Chucky. A Charger. Charger! Reloading. Zase. Takhle si mlátí o zem. I'm reloading. Hunter. Pojď si tě nebojím. Máme do těch blikacích aut se nesmí střílet, protože ještě je alarm a přišlo by strašně hodně zombíků, to nechcem. Reloading. Tak, toto je první safe house. Chtěl jsem to dělat ten let's play po safe housech, ale tak když jsme to tak vládli rychle, tak ještě dáme jeden. Příště začneme od druhého. Jinak toto hra to by oko velice baví. Jsem rád, když to hraju. To v pohodě hra. I když ten single je takovej, není moc zábavný, ale dá se na něm dost dobře naučit. Když potom hrajete s nějakýma lepšíma borcama. Přece jenom je to lepší, když už něco umíte a nemusí ho na vás čekat. Takže... Reloading. Tak, jdeme dál. Reloading. Jdem dál než tě. Jako všechny zombíky zabíjet nemusíte, ale tak když je poplav nebo něco, tak oni se na vás rozběhnou a je dobré, když nemáte kolem sebe žádný zombíky. Aspoň na vás jich tolik moc nepůjde. A... Speciální zombíci se dají lehce poznat podle zvuků, který vydávají. Takže lehce slyšíte, víte kde jsou přibližně. Je to v pohodě. Dá se tady prostřílet hodně věcí, třeba zdi, různé desky, sloupy. A záleží zase s jakýma zbraněma, že? Dívím, že tady bývá vždycky. Zbraně tady bývají, já nejsem tady. Tady bude víč nebo něco. Motorovka? Ne, molotov. Molotov's over here. Jinak tady můžete klidně místo těch pistolek si vzít, já nevím, páčidlo, lopatu, krumpáč. Můžete cokoliv vlastně, pánvičku, můžete masit zombíky pánvičkou. Jak doma při vaření. Plavajíček. Jako za mlada. Takže tady si vezmeme Beagla, kterým dáme někoho na jednu ranu a tady už jsou lepší zbraně. To je pumpovačka. To je trapný. Sniper. Nevím, komu se tam vzali, tady přece nevím. Nic moc, to je slabý zombič. Chyba o pizza, jak to asi. Nevadí, jdem dál. Joj, jsem to tam zavřel. No, dělejte, to je zase nějaká kyselina, že když na ní stoupne, tak vám to ubírá životy. To je není. Ammo here. Reloading. Reloading. Reloading.
slyším boomera. Je ten tlustý špeklón. We might need these. Aha. Nejlepší zbraň asi pro mě je tak M16, protože má větší kapacitu, když střílí, tak je rychlejší rozhodně než tady tohle. Já jsem zapomněl vzít kanistr. Rozstřeluju, tak moje místo. Tady jsem bezpečí. Dá se tady děrovat. Je nádherně. Tak. Jinak do pistolek. Tam je tank. Tam je tank. Tak, teď to bude dobrý záhul. Tak. Teď bude sranda. To je vlastně nejsilnější zombík. Teď to připravuji, ale... Díky tomu, že jsme... Všetci do něho stříleli. Nevadí, jdem dál, ale byl tady smoker, ten je asi mrtvej. Nic, stejně hoře taky něco bude, to vím, bez tak... Či zavřem. Tyjo, to je žádný zbraně. Mě furt ty samý. To je hrozný. Tak ty z... Bože. Vlastně tímto vrtulníkem odletíme, až dokončíme celou misi. Že máme před sebou ještě tak dva safehousy. Takže ještě máme co dělat. A musíme jít spodem, protože ti boti tady ti jsou tak blbí, že oni tím oknem prostě neskočí. Třeba kdyby tam byl smoker nebo něco, oni než by spodili dolů, tak by bylo hodně, takže to už znám. Když tak jako uvidíme se... Učím smoukra, uvidíme se asi v druhém partu. Zase... Weapons over here. Aj Chucky. Jaký granát, že za tím granátem vás letě všetci zombici, takže to v pohodě. Ale tady smoke někde. Na střeši. Reloading. Watch out. Nice, tam pomůžu teda. Kož mám ten alarm ještě. Damn it. No. Teďka jakože už je hodně zombíků. Sweet. Takže nic, uvidíme se u dalšího videa, nejspíš zase u Left 4 Dead 2. A dávejte lajky, odběry, vlastně sdílejte video, je to na vás. Budu rád, když bude nějaký ten palec nahoru. I za palec dolů, to mi nebude vadit. Ale budu spíš rád za like. Hey, you should heal up. Takže uvidíme se, budeme začínat příště zase starýma. Takže se uvidíme v dalším partu. A snad se teda těšíte.
Reloading. Tak jo. Tak se mějte, zatím zaryt.